Dobré odpoledne. Já vás tady vítám jménem v Dominikánské 8 na autogramiádě knihy Lidie Tischlerové se žlutou hvězdou v prázdném kupé. Je pro nás velká čest, že tady můžeme uvítat jednu z posledních přeživších Osvětimi. Děkuji velmi Petru Vizinovi a Davidovi Holubovi, že celou akci iniciovali. A poprosím teď Davida Holuba, aby nám na úvod řekl několik slov. Milá Lidie, milí Petře, vážení hosté a spoluorganizátoři dnešní autogramiády. Já se chci jen krátce dotknout určitého podhoubí a přenést vás do doby, kdy se rodila myšlenka na knihu, kvůli které se dneska scházíme. Vracím se do doby před 15 lety, kdy jsem Lidii poznal. Nebylo by mě napadlo, že se z nás stanou přátelé a její dům poblíž rozsáhlého parku Hampstead Heath v severním Londýně mým londýnským domovem a základnou, nejen pro mě, ale stejně tak pro řadu z vás přítomných. Nikdy jsem ti to, Lidie, neřekl, ale vnímal jsem ještě jednu funkci tvého domu, kterou jsem si pro sebe nazval dívčí domovy. Jeden pokoj v domě často obývaly dívky a mladé dámy na prahu dospělosti. Ty jsi jim poskytovala něco jako několikaměsíční citový inkubátor, ve kterém si je provázela veřejnatým obdobím přechodu mezi dětstvím a dospělostí a pomáhala jim zvládat konflikty, které tato přechodová doba přináší. Nevtíravě a přitom pevně jsi jim pomáhala zvnitřňovat smysl pro realitu, hranice a autonomii. Vzpomínám se na tvé půvabné poznámky. Tento dům snese jen jednu bordelářku a to jsem já. Vzájemně jsme se od sebe učili. Slýchával jsem od tebe: Davide, tam ti v textu chybí neurčitý člen. Vy Slovani, pro členy nemáte cit. Já jsem tě zase povzbuzoval, aby si před cestou nechávala časovou rezervu. Mnozí z přítomných neví, jak miluješ řízení, zejména pak adrenalinové řízení. Slalom mezi doubledeckery, cyklisty a hustou vřavou přeplněných londýnských ulic, kde jde doslova o zpětné zrcátko. V rozhovorech jsme se nemohli vyhnout tomu, co si zažila ty sama na pomezí dětství a dospělosti. Uvědomuji si, že jsem si obraně představoval to nepředstavitelné, čemu si byla nucená čelit jako jakési obrazové záběry historického filmu. Pokus utéct za tatínkem přes Polsko, život v Terezíně, rozhodnutí dobrovolně se vydat za svojí sestrou a maminkou do Osvětimi, setkání s Mengelem nebo návrat z německého pracovního tábora v Éderanu ke konci války, zpět do Čech v otevřeném dobytčáku, který bombardovali spojenecká letadla. Myslel jsem si, a dodnes si to myslím, že tvůj příběh by obstál jako předloha Oscarového scénáře. V tom je ale právě také úskalí. Dá se lehce sklouznout do oslavného zájmu o povrchovou vrstvu napínavých kulis, která zastíní to, co vlastně prožívá člověk vystavený nesmyslnosti zla a válečné situaci, která nemá žádnou logiku. Některá memoárová literatura přináší idealizované hrdinství, předkládá líbivou Netflixovou podívanou a znemožňuje dotknout se něčeho skutečného. Připadá mi, že při rekonstrukci vzpomínek na extrémní nebo traumatické zážitky je přirozené uchýlit se do jisté míry k manickým obranám a popřít zkušenost strachu, bezmoci, nesmyslného násilí a ztrát. Jsem moc rád, že kniha se žlutou hvězdou v prázdném kupé se podobnému pokušení určité obranné bulvarizace vyhnula. Mohu také lidé prozradit,
že jezdíš do pražských a mimo pražských základních škol a sdílíš s dětmi svoji zkušenost války a holokaustu. Když jsem se díval na některé záznamy z těch besed, všiml jsem si, že v posluchárnách bylo možné, že v posluchárnách bylo pokaždé takové ticho, že by bylo slyšet padající špendlík. Co byl důvod zaujetí žáků od prvních po 8. třídy o tvé povídání? Myslím si právě, že to není hollywoodská barvitost, ale hlubší odkaz toho, co jim říkáš. Myslím, že děti cítí, že jim pravdivě říkáš, jak je důležité nestát se ani obětí, ani neperzekvovat druhé. Vím, že besedy nepořádáš proto, aby tě děti litovaly kvůli tomu, čím jsi trpěla, ale snažíš se jim sdělit, že jakmile začneme lidi rozdělovat na my a oni, promítat své nepřijatelné prožitky do druhých, přemýšlet způsobem, ty jsi špatný a já jsem dobrý, tak začíná cesta do pekel a zárodek perzekuce. Učíš tak děti přebírat odpovědnost za své vlastní myšlenky a pocity. Připadalo mi to tak důležité a současně jednoduše nezdělitelné. Do Londýna jsem letal přibližně 3krát do roka a mořil jsem tě, lidé, tím, abys zkusila své paměti zapisovat. Nebyl jsi jediný. Nebyl jsem jediný. Teprve před 2 roky jsem si naplno uvědomil své pokrytectví. Já sám mám spoustu nedopsaných věcí, které bez sparring partnera nedokážu dokončit, zvlášť když se člověk psaním neživí a není vypsaný. Natož vracet se ke vzpomínkám života a smrti. V duchu jsem se ti omlouval a opravdu se zaradoval, když se takového průvodcovského úkolu nečekaně a ochotně ujal můj kamarád Petr Vizina, novinář, moderátor, hudebník a anglista, kterého můžete znát jako autora zamyšlení pro různé stanice Českého rozhlasu a podcastu Na dotek. Myslím, že to není od věci také zmínit, že Petr byl po mém soudu ke své roli tazatele Lidie připraven ještě něčím dalším. Díky svému dodatečnému vzdělání na Katolické teologické fakultě ukončil prací teologické motivy v současné české literatuře, které se zabýval tím, jak vybraní soudobí autoři zachycují člověka, který je odpovědný, svobodný a překračuje sám sebe. Petra znám nejen jako pohotového diskutéra, přemýšlivého posluchače, ale také jako citlivého spolujezdce v cyklistickém pelotonu, který vás nenechá v nesnázích, na holičkách, respektuje vaše tempo i vás jako osobu. Včera jsem poslouchal krátké zamyšlení Martina Mahlera o psychoanalytickém pojetí dospělosti. Dospělý člověk podle něj není jenom produktivní, tvořivý, hlavně sám pro sebe a nestaví si pro sebe pomník, ale je generativní. Má potřebu vystupovat ze sebe a dělat něco pro druhé lidi. Chce o druhé pečovat a předávat jim své poznání. Ochotný dávat místo druhým a vzájemně se obohacovat. Stojí na víře v to, že je dobré být a že je dobré do tohoto světa přivádět další lidi, že je dobré žít pro druhé. Zralost je víra v lidi a v to, že je lepší žít, než nežít. Že je lepší žít pro druhé a pro potomky, než pro svoji nesmrtelnost. Myslím, že v tomto pojetí zralosti se Lidia a Petr sešli a kniha, kterou společně sepsali, právě takový postoj dospělosti vyjadřuje. Zde přestanu. Toto odpoledne patří autorům knihy Lidia Tischler, Petr Vizina. Krásně to řekl. Paní Tischlerové, která by nám řekla úvod knihy, nebo přečetla úvod knihy, který v knize nakonec nevyšel, jestli se nemýlím. Prosím? Jestli se nemýlím. Myslím, že Lidia má svůj teďka, svůj úvod.
Tak děkuji vám všem, přátelům, známým, kteří jste přišli. A bohužel schází mi tady jedna důležitá osoba, Hana Junová. Ta byla moje nejlepší přítelkyně. A ona měla takový zvyk, který já jsem neměla ráda, že se mnou vždycky přede mnou chlubila. Já, že jsem co jsem a že jsem zažila ten koncentrák a já jsem to prostě nemohla jí odnavyknout. A teď, kdyby měla za něco se chlubit, tak ta potvora tu není. Jo, to jsem musela říct. A dále tu hvězdu jsme nenosili na takovým Nobel šálu. To bylo obyčejně, se to muselo nosit na kabátě. Ale to mám vlastně od Hanky, ona to měla viset na skříni a já jsem si to vyžádala. A tak, abyste věděli, jak jsme chodili za války tady po Praze. Tato kniha vznikla díky několika šťastným náhodám. Původní nápad přišel od mého dobrého přítele Davida Holuba. Během jedné mé návštěvy v Praze mě David seznámil s jeho přítelem Petrem Vizinou. Petr, jak on už David řekl, je novinář na volné noze a bývalý vedoucí kulturní rubriky České televize. Ze začátku jsme spolu udělali rozhlasový rozhovor, který byl vysílán v roce 2020. A další náhoda, že David má sousedku, která vede nakladatelství Levné knihy. David usoudil, že moje zážitky spojené s druhou světovou válkou si zaslouží být vyprávěny a představeny širší veřejnosti. David sousedku s tímto návrhem oslovil a ta mu poradila, ať se spojí s vedoucí nakladatelstvím Vyšehrad, paní Touškovou, a ta návrh přijala. Petr Vizina se pak tohoto projektu ujal a svým citlivými a dobře formulovanými otázkami se mnou spolu vytvořil ucelený a přehledný záznam mého života. Petr v něm skvěle zachytil klíčové momenty s válkou spojených zážitků a vzpomínek, které na mě měly zásadní vliv. Utvářejí tak retrospektivní pohled na mé téměř 85 let mého života. I když jsou tyto vzpomínky bez pochyby přetaveny a zkresleny vlivem nevědomých a povědomých sil a procesů, mnoho z nich popsaných zážitků jsou nadále vyryty v paměti tak živě, jako by se staly minulý týden. Mnoho lidí měli vliv na vytváření mé osobnosti. Moje rodiče svou láskou a vedením mi pomohli vytvořit pevný morální kompas, kterým se řídím dodnes. Moje starší sestra, která mi byla v dětství vzorem a která se o mě starala a chudá vždycky mě musela všude tahat, kam mě nechtěla tahat, když rodiče už nemohli. Celý svůj život jsem měla to štěstí, že jsem potkávala lidi, kteří mi byli schopni a ochotní pomáhat nejen přežít, ale stát se tím, kdo jsem dnes. Jsem jim všem moc vděčná. Poznala jsem i mnoho dobrých přátel, někteří již bohužel nejsou mezi námi. A ve zralém věku jsem získala rodinu, když jsem si vzala svého již ovdovělého kolegu a přítele Sálo Tischlera. Tato nová rodina mi byla a stále je velkou oporou a jistotou,
skrze naši vzájemnou lásku a pochopení. A zatímco Petr Vizina má lví zásluhu na elegantní a dobře formulovaný narrativ této knížky, jen já jsem zodpovědná za její obsah. Děkuji. Co vy budete říkat? Vy tu jenom sedíte na ozdobu? Aha, pardon. Změnili pořad a já jsem o tom nevěděla. Jsem si tady na paní Tischlerovou a na Petra Vizinu připravila pár otázek a potom bude možné taky pokládat otázky z publika, takže když budete mít chuť se na něco zeptat, tak to bude možné. Paní Tischlerová, co pro vás to vydání knížky Dávání pamětí dohromady vlastně znamenalo osobně, jestli se můžu takhle osobně zeptat? Můžete, víte, já jsem to tak dlouho, spolu jsme to tak dlouho dělali a já jsem četla tolik těch verzí, než jsem to musela opravovat a všechno, že vlastně teď už nějak k tomu nemám žádný vztah. Je to kniha tam venku. Tam někde je můj život. Já už s tím nějak nemám nic společného skoro. No na tu gramiádu jsem se moc těšila. To musím říct, že tady uvidím hodně mých známých a přátelů. Tak to mi dělá velkou radost, že jsem tady, ano. Já jsem si tak říkala, jestli se nějak i to rozpomínání nepotkalo i s vaší praxí psychoanalytičky, tak to už jste měla všechno zpracované, nebo... Já myslím, ta psychoanalýza, já jsem měla to štěstí, tak tím, že jsem se dala na to povolání, že jsem musela jako projít psychoanalýzou a v psychoanalýze si člověk může zpracovat všechny ty jako nemožné zážitky, takže já jsem se nějak s tím pomohla, já jsem se naučila se s tím vyrovnat, že dneska to, že mě to dnes ještě, jako nežiju v tom dnes, jako hodně lidí. A vás bych se, Petře, zeptala, pro vás, jestli se nepletu, se jedná o první knižní spolupráci takového druhu. Můžete říct, jak jste se k tomu vlastně dostal, to už tady bylo trošku naznačeno, ale co pro vás tahle spolupráce znamenala, s jakou motivací jste do toho šel, co vám to dalo? Dobré odpoledne. Já bych vám chtěl nejdřív poděkovat, že jste přišli s Lidií na tuhle gramiádu, jak říká Lidie, oslavit její paměti. To je důležitý jenom na začátku. A já jsem tady jenom písařka vlastně, jenom jako zapisovatel. You are the... Jo, tak. No, teď nevím ani české, ani anglické slovo, co jsem chtěl říct. Midwife, you're the midwife. Midwife, I'm the midwife. Ano, No, jak se to řekne? Porodní bába? No, vy jste ta porodní bába. To je dobrý. Porodní bába je taky dobrý. Jo. No. Děkuji za tu otázku. No, znamenalo to pro mě nejdřív Davidovo seznámení s Lidií, že vlastně jsme si dobře najednou sedli a pak taky trochu zoufalství, protože jsem zjistil, že Lidie, jako všichni moudří lidé, nechytračí, nerozvíjí spoustu teorií a nemá spoustu řečí. Čili na moje čím dál delší otázky odpovídá čím dál kratším způsobem. A když potom nakladatelství Vyšehrad, které bylo tak hodné, že řeklo, že nám to vydá, a když jsem dostal přepisy těch rozhovorů, tak jsem propadl zoufalství. Ale začali jsme to spolu, jo, prostě to zoufalství rozpouštět. Jo. Text začal nabývat a čili zažil jsem nadšení, zoufalství a nakonec bylo zase nadšení. Dneska teda, na té gramiádě, tak ještě jednou díky. Tak já se budu ptát dál. V úvodu ke knize píšete, že vy, Petře, že příběh paní Tischlerové, která přežila holokaust, je upozorněním, že největší tragédie začínají vlastně nenápadně, fantaziemi o násilí, slovníkem nesnášenlivosti a ponižování. Jak vnímáte dnešní dobu? Není slovník nesnášenlivosti a ponižování
společensky zase o něco přípustnější než dřív. A tak možná špatně položená otázka. Jestli to dnes je to bohužel hodně rozšířené, teda u nás dost, a já nevím, jak u vás. A historie se opakuje. Nějak se z dějin nemůžeme naučit a zase se to opakuje. Ne v té míře, jako to bylo za války, jako to dělal Hitler, ale je to dost blbé, co se děje. Je to dobře položená otázka, protože my jsme na to s lidí svorně nadávali, když jsme spolu byli v kontaktu, jak je běžné dneska lidi pošťuchovat a popouzet proti sobě. Že to je součást, vlastně dneska je to legitimní součást politiky, že vlastně my a oni, to vidění světa, já versus ty, my versus oni, že se nám, vlastně jsem byl překvapený, že lidi to vnímá podobně s tou svou životní zkušeností, jako já, který ho to štve z pohledu člověka, který vlastně zažil jenom 20. století, jenom ten konec vlastně. Čili nadávali jsme na to svorně. Hrozí v takovéhle situaci to uskutečnění těch fantazí o násilí víc? Může třeba připomínání holokaustu, jako to děláme i dnešním odpolednem, fungovat jako nějaké memento, které tomu učiní přítrž? Já nevím, co vlastně, já vás nerozuměla. Já jsem vám bohužel tu otázku moc dobře nerozuměla. No jestli když budeme připomínat tu tragickou historii 20. století a to, jak ta tragická historie začínala, a když si budeme všímat toho, jak se opakuje dnešku ten začátek té tragické historie, jestli se můžeme opakování té tragické historie vyhnout. Jak se mám rozumět? No, já doufám, že se můžeme vyhnout, ale já si myslím, že to nejdůležitější je, aby lidi poznali, jak projekce je tak dangerous, je tak, když tomu druhému dáte všechny ty špatné vlastnosti a on je vlastně ten, teď nevím, soupeř, jo? Že není jako vy a proto ho musíte zničit. Tak dneska to bohužel se zase neopakuje se to v takové míře a hlavně, že to není tak mechanizované. Já myslím totiž, mně se často se lidi jako říkají, no tak vy jste nebyli ty jedny oběti, co se vám stalo, byly jiné oběti. Já vždycky říkám, oběť jsem nebyla. Co bylo na tom hrozného, bylo, jak se to mordování mechanizovalo. To bylo na tomto, že se to dělalo v takovém, jako v průmyslovém velikosti. Tak dnes to tak není. Tak to je snad ten jediný rozdíl. Ale že se lidi navzájem nenávidí. A to je totiž vždycky můj cíl, když já chodím do těch škol, tak já vždycky to navážu na tu situaci, kde se ty děti teď dneska v tom žijí, jo? Že jsou tam děti, které jsou muslimy a nemuslimy a to je dost hlavní ten rozdíl u nás, jo? Že jsou ty protimuzlemské, ty takové štvanice. A tak já vždycky já to chci vždycky vzít do přítomnosti. To, co já jsem prožila, to je mimochodem, ale důležité je zdůraznit, jak se to může stát, aby se to neopakovalo. Tady pokračuje vlastně moje otázka. V té knížce taky zaznívá, že k holokaustu mohlo dojít jen proto, že lidé, kteří byli posíláni na smrt, nebyli bráni jako rovnocenní lidé, ale jako lidé Untermenschen. Ano. Dalo by se říct, že se jedná o
obecně lidské pokušení, dotažené tedy do různých rozměrů, jak jste teďka naznačovala. Kde se v tohle v člověku bere? Souvisí to nějak se strachem, neúspěchem? Rodí se v člověku nenávist z vlastních pocitů méněcennosti? Já si myslím, že jsem to v knize řekla, že v každém z nás je potenciální náci. A jedině to, že jsme buď to, že se nás, já myslím, že to, že si nás cenili rodiče nebo vůbec společnost, že máme sebevědomí, které nepotřebuje odehrát svoje sadistické impulsy. Ty máme všichni, ale my je we don't act them out, jak to řekne česky. Nemáme šanci je zrealizovat. No, nemusíme je zrealizovat. A to nás zachrání před tím, že ty sadistické impulsy můžeme nějak použít k dobrému, to nechci říct, vysublimatem, že je nějak otočíme do něčeho lepšího, jo? Že já myslím, je to taky záležito na společnosti, to je můj osobní názor. Já nevím, jak si to jiní vysvětluje, ale that's my point of view. Nechcete k tomu, Petře, taky něco? Já bych se vrátil k tomu, jak jste říkala, to připomínání, že ta paměť je to velký téma. Vlastně jsme se s lidí bavili taky o paměti, že jak funguje lidská paměť. Co považujeme sami v té historii za důležité a co méně důležité. A když jsem říkal, že jsem písařka, tak jsem si říkal, že jsem taky ale svědek, svědkyně. Že vlastně i ti, kdo to budou číst, že vlastně to svědectví je silný, jak ten svědek je důvěryhodný. A pro mě Lidy je důvěryhodný svědek a tím pádem já, že jsem s ním mohl číst její paměti a pracovat na nich, tak tady je důvěryhodný svědectví. A já jsem svědek a tak každý, kdo si to přečte dál, tak bude svědčit tomu, co ona zažila. A tohle je strašně důležitý, aby ta řada se jako nepřerušila v tom smyslu, že se z toho stane právě jenom pozitivistický systém dat, s kterým se dá potom žonglovat. A vlastně, když jsme tady v Dominikánský, tak takhle vlastně jsou celý dějiny teologie, že se svědkovi předává něco a vlastně v tomhle smyslu je tohleto jako svědectví, který je předávaný dál a takhle funguje vlastně ta lidská paměť a sdílení zkušenosti. Tak tohle je důležité, asi to jsme si říkali, že nás to jako zajímá vlastně, jak se sdílí zkušenost a podle čeho vlastně jí přikládáme váhu. Děkuji. Se posunula taky, když se píšete, nepodařilo se jim ze mě udělat oběť. Jak je vlastně možné to přestáté utrpení a ztracené dětství přetavit snad i v něco dobrého? Já bych jenom v závorce zmínila, že dnešní uvedení knihy se trefilo u nás mezi dvě debaty věnované osobnostem, které prošly komunistickými kriminály. Debata o Antonínu Mandlovi byla ve čtvrtek a v úterý tady bude debata o Adolfu Kajprovi a ti nezahořkli, naopak přetavili tu svoji ultimátní zkušenost v něco pozitivního. Co paní Tischlerová pomohlo vám? V pamětech mluvíte o tom, že vaší sestru tíží pocit viny takřka sežral zaživa. Jo, tak rozdíl je v tom, že ona se cítí vina za to, že maminka skončila v Osvětimi. Ona se totiž dobrovolně přihlásila, a to jsem nevěděla. Já jsem myslela, že oni byli obě zařazení, že ona se dobrovolně přihlásila jet se sestrou. A to, že Hitler si vymyslel takové ďábelské zařízení, to ona nějak nebere najevo. Pro ní je to, že ona to zavinila a proto se cítí tak vinná. A bohužel neprošla psychoanalýzou, že by si to mohla zpracovat jako já. Vám tedy osobně pomohla psychoanalýza po válce?
určitě. A dostalo se vám nějaké pomoci už hned potom, když jste přijela do Anglie, nebo? V Anglii já jsem právě chtěla říct kvůli tomu, co lidi věří a nevěří. Když já jsem přijela do Anglie a já jsem se tam zapsala do školy, protože jsem zmeškala 3 roky školní a děvčata, když slyšeli, kde jsem byla za války, a tenkrát už byly ty filmy o tom, o těch koncentrácích. A ty holky se mě vždycky přišly ptát, bylo to skutečně tak hrozné? Já jsem si říkala, co jsou to za blbé otázky, když to viděli ve filmech. No a pak, když jsem se začala učit psychoanalýzu, tak jsem si uvědomila, jak jsou silné obrany, že prostě lidi nemohli věřit vlastním očím. Že se něco takového mohlo stát. Ty obrany jsou moc silné. A já jsem to taky viděla v koncentráku, že když jsme dostali zprávy, tak překodované, že v Osvětíme jsou plynové komory, tak lidi v Terezíně řekli, to je omyl, to není pravda. No museli jsme si to nějak zalhat, jinak jsme nemohli dále chodit. Jo, je to dost, nebo ještě něco? Na druhou stranu, ještě mám 2 otázky na vás. Váš tatínek přijel do Anglie na začátku války v roce 1939, je to tak? Před válkou. Ještě před před válkou, ano. Ale a jak tam byl přijat, to je jedna otázka. To já nevím. Já vím, že on to měl moc těžký. On o tom moc tolik potom nemluvil, tak já nevím, jak byl přijat. Jo. Ale byla nějaká, asi byl přijat do nějaké, byly tady nějaké v Anglii nějaké židovské refugee committees, které se ujali těch uprchlíků, kteří uprchli před Hitlerem. Jo. Mně se to ještě spojilo, že jsem v roce 2015, když vyvrcholila tady uprchlická krize, tak jsem zrovna četla autobiografii Andreje Glücksmana, to byl přítel Václava Havla, Hněv dítěte, a jeho otec rovněž prchal před nacistickým režimem, ale lodi, na které plul do Anglie, nebylo umožněno přistát a všichni cestující, včetně toho otce Andreje Glücksmana, se utopili. Jak se z pozice svojí zkušenosti přeživší holokaustu díváte na postoj Evropanů k uprchlíkům, k lidem v nouzi? Jak tyhle věci sledujete? Jo, tak bohužel každá generace si to musí vyrovnat a bohužel dneska nejsou mnohem příznivější. Řekla bych, že jsou ještě mnohem víc proti těm imigrantům, podle toho, v které zemi. A hlavně, že je to ten rozdíl, já myslím, že ty imigranti jsou hlavně z těch muslimských zemí. Já myslím, že to hraje velkou roli, že lidi jsou proti. Ale jsou vždycky proti cizincům. Například v Anglii, když se dělal ten blbej Brexit, který já jim nikdy neodpustím, tak hlavně v těch severních městech, kde byla velká nezaměstnanost a všechno se to byla to kritika, že ty cizinci jim berou tu práci. Fakt je, že Poláci a Češi pracují mnohem důkladněji a mnohem lépe než Angličani. Angličani jsou v tom směru trochu líní a není divu, že si lidi vzali polského řemeslníka spíš než anglického. Ale největší předsudky proti těm emigrantům byly v místech, kde jich bylo nejméně. Takže to bylo zase založeno na nějakém předsudku a fantazii a ne na realitě. A ještě mám úplně poslední otázku a potom předám mikrofon do publika.
Do Terezína jste se dostala v roce 1942. Máte na něj nějaké vzpomínky? Na Terezín, jo, mám hodně vzpomínek. A hlavně bych potvrdila vlastně ten paradox. Já jsem v Terezíně se vlastně dostala ke kultuře. Já jsem tam slyšela Verdiho Requiem, La Bohème, Prodanou nevěstu, byli Kreutzerovou sonátu, byli tam, no samozřejmě ty intelektuálové a umělci židovští byli taky v Terezíně a Němci nám tam dovolili takový ten kulturní život, tak jsme chodili na koncerty, chodili jsme, tak divadlo bylo na půdě někde a to byly jenom, nebyly to představení, jenom mluvené představení. Já vím, že jsem nakonec jednou, to bylo to poslední, co jsem dělala s maminkou, jsme si šli poslechnout magickou flétnu. Magická říká? Kouzelnou flétnu. Tak, jak říkám, to byl ten paradox, že jsme tam byli zavřeni, žili jsme tam 30 ženských, takový, ani nebyla tak velká, to byly kasárny. Proč si vybrali ten Terezín? Protože ten Terezín měl samé kasárny, tak tam se mohlo nacpat hodně lidí. Jo? Tak my jsme byli tak 30, na 3poschodovém kavalci nás bylo 30 ženských v jedné místnosti. A tak, jak říkám, to byl ten paradox, že jsme tam hladověli, ale kulturu jsme tam měli. Vy v té knížce i píšete, že jste se byla v Terezíně podívat a že vás zarazilo, že v jakém stavu to tam je. Jo. A dneska je to ještě horší. Terezínská velká pevnost se dneska rozpadá. Zpráva proběhla i v médiích. Je to takový obraz toho, že jak se v Čechách památce holokaustu věnuje málo pozornost, Petře? Já bych se vrátil k jednomu momentu, a to odpovídám na vaši otázku, v té knížce, který mě vlastně v tom Lidýně vyprávění zarazil ještě víc, protože já si neumím představit holokaust jako mašinerie, neumím si představit válečnou dobu, to prostě jako je všechno, co znám jenom z knih a z filmu. Ale Lidie tam popisuje chvíli, kdy poprvé ta rodina, a s tím už se umím nějak jako stotožnit, je vysídlená ze svého bytu a musí sdílet třeba sprchy nebo i nějaký byt jako s někým jiným, kdy najednou vaše soukromí, součást vaší důstojnosti, a přitom je to jako nikomu se nic neděje, jako nikdo neumírá, prostě nikoho nebijou, jo? Ale musíte najednou s cizím člověkem třeba být na pokoji, nebo s ním sdílet sociální zázemí. Být nahej s nikým, kterého neznáte, jo. Tak, přesně tak. A si najednou říkáte, že jako byste to přešel v tom vyprávění, ale že pro mě je to vlastně hrůznější, protože se to dělo v takové masové škále a bylo to celou tou veřejností braný, tak to holt prostě je teďka, jo? Ty Židi holt teďka budou bydlet takhle jako dohromady, jo? Tak to na mě působí vlastně, mám při tom husí kůži větší, než když přemýšlím o Terezíně, jo? Protože si říkám, co my jako získáme tím oprašováním těch baráků, jako v kterých je ta historie, jestli bychom neměli spíš být citlivější na ty věci, které vlastně nejsou tak spektakulární a uchopitelné. Jako tady to mi v té vzpomínce vlastně do dneška mi to vytane nejvíc, jak ta rodina, která žije normálně, jako žijou naše rodiny, a najednou bydlíte s nějakým panem Novákem a s jeho dětma. Jenom proto, že prostě v Německu zešíleli, jo, nebo to je jedna věc. A druhá, ještě jenom se vrátím a promiňte lidé, že budu mluvit o vás. Ono se to mělo jmenovat, a to je pro mě jako základní Lidin výrok v té knížce, že z vás neudělali oběť. Ano. A podle mě Lidina kompetence není, že je oběť. Její kompetence, že je psychoanalytička. Že prostě že ten útočník vám nikdy nevnutí tu identitu, která je daná tím útokem, ale že vy sám přes ten útok jste schopný prostě ten útok zpracovat, když máte štěstí a přežijete, a nějakým tvořivým způsobem tu svou identitu založit na něčem jiným, než že jste byla v jednu chvíli oběť. A to vlastně mi přijde na tom Lidině svědectví jako nejsilnější,
že ten, kdo prožije nějakou nespravedlnost, nemusí tu nespravedlnost nechat definovat svůj vlastní život. A to vlastně proto mě v té knížce pořád tak zajímalo, jak lidi na profese a kompetence psychoanalytičky formuje její přemýšlení, její zkušenosti, její nazírání na zkušenosti, její nazírání na paměť a na lidi okolo sebe. Ale Petře, proč ze mě nemohli udělat oběť? To bylo to, že já jsem se nestotožnila s jejich představou o mně. Tak. Že já jsem ten Untermensch. Naopak, co to ve mně vyvolalo, že já jsem byla jejich Übermensch, že já jsem byla lepší než oni a nehorší. A to mě nějak udrželo. To mě udrželo přes ten Auschwitz a přes to Německo. A ta psychoanalýza přišla mnohem později. Ale to, že já jsem nebyla tak, jak oni si mysleli, že jsem, to bylo to důležité. A to, já nevím, na čem to záleželo, tak asi na stáří a na různých rodinných situacích, s jakou historií člověk do toho přišel vlastně, jo? Tak u mě to bylo tak. Plus je tam jeden element vzpomínání na holokaust a to je to, co říká Lidie, že vlastně když říkáme, že to je, jako když to je zlo, tak jako démonizujeme a stává se takový monstrózní a neuchopitelný, tak nám tenhle ten aspekt jako úplně z toho jako unikne. Jo? Když zjistíme, že to je slabožský, že to je založený na tupým předpokladu, že kdo má zrovna sílu, tak poroučí, to je přece slabožská věc, to vůbec není silný. A tady najednou Lidie má silnější kartu, kterou teda naštěstí hraje. No, to je skvělé. No. Děkuji. Tak možná bych vybídla publikum, aby, jestli máte někdo nějaké dotazy, otázky, tak vám podám mikrofon. Jo, co jsem ještě chtěla říct, když jsme mluvili o tom dnešku, že dnes se ta nenávist může mnohem víc roznášet kvůli těm médiím, těm internet a Twitter a všechny ty možné, že se to mnohem víc rozšiřuje, než když v mojí době. Tenkrát ještě to neexistovalo. Já se jmenuji Petr Brod a mám 2 otázky, které se týkají vašeho pobytu v Öderánu, což je zde méně známý koncentrační tábor. Můj otec měl sestřenici, která prošla jako vy Terezínem, Osvětimí a Öderánem, přežila. Ona byla v Öderánu? Ano. Jak se jmenovala? Říkalo se jí Cekina. Celým jménem Líza Zeckendorfová. Nebyla ona tanečnice? Ne. Ne, tak to nebyla. Ne, ale po válce se z ní stala psychoanalytička a dnes ve věku 92 let ještě pořád praktikuje v Ramat Aviv, což je severní předměstí Tel Avivu. A já jsem si říkal, že jste se možná znali, tak to je jedna věc, proč se ptám. A s tím souvisí taková všeobecnější otázka, jestli myslíte, že to, že se stala psychoanalytičkou a že i někteří jiní přeživší šli podobným směrem, napadá mě třeba z lidí, kteří souvisejí s českými zeměmi, Viktor Frankl nebo Leo Eitinger. Jestli je to náhoda, nebo jestli ty koncentrační tábory byly do jisté míry líhní psychoanalytiků a psychiatrů v případě, že ti lidé měli to štěstí, že přežili. To je jedna otázka. A pak bych měl druhou, která souvisí s vaším módním doplňkem. Líza, ta Cekina, Líza Zeckendorfová, nyní se jmenuje Dvora Kucinsky. A já jsem se s ní několikrát sešel v Německu, v Londýně a v Tel Avivu. A ona mimo jiné vypravuje jednu příhodu z toho Öderánu. Koncem roku 1944
jak si SSáci začali přemýšlet o své budoucnosti zřejmě, jak se blížila fronta a uvolňovali některá přikázání a tak dále a umožnili na Silvestra 1944, aby vězenkyně si ten svátek jaksi připomněli, aby uspořádali něco jako kabaret. A součástí toho kabaretu byla takzvaná módní přehlídka, kde si ta děvčata dělala legraci z toho, jak jsou nucená za těch těžkých podmínek přizpůsobovat svůj oděv svým zájmům na to, aby vypadali co nejlépe. Tak to nemohlo být v Ederánu, poněvadž do Ederánu jsme přijeli říjnu 44, tak vlastně tak Silvestr, no tak to byl Silvestr, to si nepamatuju na to. Kde žije ta vaše sestra? V Tel Avivu, sestřenice mého otce. Tak tam je kousek od cesty ode mě. Já bych se s ní ráda spojila. Tak to si nepamatuju. Já si jenom pamatuju, že jelikož oni neuměli německy a my jsme si mohli o nich nadávat, co jsou to za blbé kozy. Česky jsme spolu mluvili a mohli jsme si oddychnout tím, že jsme na ně nadávali a oni nám nic nerozuměli. A mimo to tam byli italští zajatci v tom Ederánu a od nich jsem se naučila hodně šťavnatých nadávek, které já tady nemůžu zopakovat. Ale to si nepamatuju. Já jsem tam měla narozeniny, moje 16. narozeniny jsem měla v Ederánu a kuchařka mi poslala extra talíř polívky. To byl můj dárek k narozeninám. Tu první všeobecnější otázku, jestli tedy ty podmínky koncentráků u některých přeživších přímo vedly k tomu, že se začali zabývat takovými metodami, jako je psychoanalýza. Tak, já nevím. Já myslím, že všichni, kteří děláme ty pomocné povolání, máme nějaké důvody, osobní důvody, obyčejně spojené s dětstvím, které nás přivedou do toho povolání. U mě to, teda vědomě nevím, že to bylo spojené s koncentrákem. Pro mě, co si pamatuju, já jsem po válce já jsem byla Přemysl Petr, který asi pro vás Čechy něco znamená, od někud zkonfiskoval nějaké nákladáky a vyli po Němcích a jel do Terezína a sebral tam všechny sirotky, ty malé, ty 5leté, 3leté děti. A já nevím, jak jsem se k tomu dostal, že já jsem s nima jela tam do těch Olešovic. A vlastně tam, když jsem se tam starala jako ta starší holka o ty sirotky, tak vlastně to byl pro mě ten okamžik, kdy jsem si řekla, já se musím věnovat dětem. A to byla náhoda, že jsem potkala lidi, kteří tu psychoanalýzu dělali v Anglii, že jsem se k tomu dostala, k tomu povolání. Ale bylo to tím, že jsem chtěla pomáhat dětem. A co jsem potom vlastně přišla v mojí analýze, jsem přišla na to, že já jsem pomáhala dětem, protože já jsem sama ještě hledala tu matku, kterou jsem ztratila. A tím, že jsem pomáhala dětem, tak jsem si vlastně, já jsem si sama, I mothered myself, jak se to řekne česky. Já jsem se... Já jsem si dělala svou maminku tím, že jsem se starala o děti. Tak já myslím, že možná, že pro někoho ten koncentrák byl nějak iniciativou dělat tu psychoanalýzu, ale
Já nevím, kolik těch přeživších z nás se na to dali. To vám neřeknu, ale jo, tak nevím, co bych ještě k tomu přidala. Tady má. Lidie, já se jmenuji Lucie Lucká a Lidii znám dlouho, 20 let možná, a ty víš, Lidie, že ti říkám od jak živa, že seš můj identifikační vzor. Ano. A to je nejenom v tom, jaká seš činoradá a že děláš to, co děláš, ale hlavně v tom, jakou máš náturu. A já jsem si uvědomila, že to vlastně souvisí s tím, co tady bylo řečeno a co já si taky myslím, že je nejdůležitější, že ses totiž nikdy nenechala pasivně identifikovat s tím, že bys byla oběť. A pro mě je to strašně důležitá věc, protože existuje takový termín druhá generace a to jsou lidi, kteří sice válku nezažili, ale většinou se brzy po válce narodili a měli jednoho nebo oba rodiče, kteří zažili holokaust a byli přeživšími. A můj otec byl jedním z nich. A mě strašně dlouho v životě trvalo, než jsem pochopila, že ta moje židovská část, se kterou já se identifikuju, nebo jsem se identifikovala vždycky přes utrpení, že nemusí být tím utrpením, nebo že ta identifikace nemusí jít přes pocit utrpení, kterou já jsem viděla u svého otce, který přišel o celou svou dalekou, širokou rodinu. A já jsem úplně intuitivně, aniž bych rozuměla tomu, proč, vždycky hledala Židy, kteří měli tu náturu, jako máš ty, že totiž se neidentifikovali s tím, že byli oběťmi a nežili v tom hrozném utrpení, který neměli zpracovaný. A já jsem ještě k tomu chtěla říct, že když jsem byla poprvé v Izraeli, tak mě hrozně překvapila jedna věc. Když jsem tam mluvila s domorodci, tedy se Židy, kteří už třeba žili v Izraeli z doby před válkou a tak já jsem vlastně byla hrdá na to a byla jsem šťastná, že vznikla Izrael jako opravdu domov pro Židy, kteří nikde jinde na světě neměli klidný domov vlastně. A vždycky jsem si představovala, jako že to, co je spojuje, je právě to utrpení, který prožili. A já jsem tam hrozně s touhletou svou představou narazila a kdykoliv jsem o něčem takovým tam chtěla mluvit, tak jsem většinou dostala takovou jako reakci, že ale to není, o tom my nechceme mluvit a to není to, proč vznikl stát Izrael a na to my vůbec hrdí nejsme a někteří dokonce se tak jako i s odporem otřásali, když jsem o tom mluvila, protože říkali, no my nechceme přece být těmi oběťmi a těmi ovcemi, které šly dobrovolně na smrt, jak se často o Židech říká, což není pravda samozřejmě. A tak jsem vlastně si začala pomaličku uvědomovat, taky díky tomu, že jsem víc četla, vzdělávala jsem se v tom, že skutečně stát Izrael vznikal dávno předtím, než byla druhá světová válka a už to mělo kořeny v 19. století a že vlastně ten stát vznikl z identifikace jak s náboženstvím, tak s etnicitou, tak s kulturou, ale rozhodně v první řadě to není pocit, že to je kvůli holokaustu, i když tehdy svět měl trošičku pocity viny a něčím tomu mírně napomohl, ale bylo to pro mě veliký objev, takže já od té doby vlastně nějak jsem si uvědomila, že není nutná identifikace s obětí a s utrpením, a v tom seš můj naprosto jednoznačný identifikační vzor. Ale o tom Izraeli, co ty říkáš, já jsem tam měla poprvé
v roce 60, to jsem byla po výcviku a já jsem tam měla tetu, ta už se tam nastěhovala před válkou a my jsme byli v jednom kibucu, kde byli hodně Čechů a hlavně lidi, kteří přežili holokaust. A já jsem je vlastně jenom znala z Terezína. Já jsem neměla nic jiného společného. Tak jsem tam začala samozřejmě, pamatuješ si to? No a pak, když jsme šli pryč, to byl Izraelec, který tam se mnou šel, to byl nějaký známý od bratrance a on říkal, víš, Lidio, my tady nemluvíme o tom, my to nepodporujeme. A pak jsem si řekla, ty chytří psychologové dělají takový voloviny, že to potlačují, aby si to lidi nemohli zpracovat. Tak v tomto směru ty chytrý psychoanalytici zklamali. Jo. Ivana chce k slovu. Děkujeme za to, co říkáš, protože všechno, co povídáš o sobě, nebo co tady vyplývá, je nějak spojený s prostě... Ivano, můžeš to dát? Víš? Jo. Děkuju za to, co říkáš, protože myslím, že v mnohých z nás to vyvolává asociace mnohé, i když jsme tu dobu třeba nezažili, ale že ty násilné režimy, a to chci říct, se opakujou a to, co jsi říkala, že vlastně jste zažili v těch koncentrácích, tak si myslím, měla jsem strejdu a ten strejda byl teda vězněm komunistických lágrů od roku 1947 do roku 1961. Dalo by se říct, že ho to mohlo zlomit, že ho to mohlo prostě udělat takovým nějakým opravdu tou obětí a myslím si, že jsem nezažila člověka, který by tak se, strašně mi to připomíná tvůj příběh, že se nenechal identifikovat s tou obětí a do konce svého života byl prostě, nebyl to pro něj zážitek, kterým trpěl celý život, jo? Mluvil o podobných zkušenostech, že se tam po večerech vlastně scházeli ty vězni, kteří měli tvrdý podmínky, ale že se tam setkal s mnohýma kněžíma, se vzdělancema a že se tam vlastně jako hodně, jak bych to řekla, že se tam hodně vzdělal a že tam byli lidé, od kterých mohl všechno získávat, vzdělání a prostě širší pohled na život. A myslím si, že strašně spojený moment je ten, že nepodlehl té identifikaci, to je jedna věc, co mě napadá. A pak mě ještě prostě nějak tak analyticky připadá, že taky asi záleželo hodně na těch raných zkušenostech dětských, kdy člověk prostě získá tu důvěru v život. A že to je, že tak nějak mi to podobně připadá. A to, co je smutný, že se to pořád nějak opakuje v různých časech. No, tak... Totiž já myslím, že já si to vysvětluji tak, že můžou člověka fyzicky napadnout, ale nemůžou se jim dostat do duše, když ji tam nepustíš. Ty máš ještě co řeči? Já jsem si vzal ještě mikrofon, mám ještě řeč, protože myslím, že je dobrý poděkovat to, že se vůbec toho setkání mohlo uskutečnit a především samozřejmě bychom chtěli poděkovat tobě, Lidii, že si za dramatických okolností přiletěla a jsi tady a že jsi statečně dokončila ten projekt svých pamětí v češtině a já teda za to taky, že jsem tě mohl poznat a zástupci teda nakladatelství Vyšehrad mají pro tebe krátký, pan ředitel tady je přítomnej, Pavel Novák, tak já vám teď dám mikrofon a pak budu pokračovat v děkování. Tak dobré odpoledne, budu mluvit jenom opravdu krátce. Moc jsem se na dnešní setkání těšil. Děkuji všem, kteří se podíleli na tom, že jsme se tady mohli setkat. Děkuji všem, kdo se podíleli na vzniku této knihy, panu Davidu Holubovi, panu Vizinovi a paní Tischlerové.
Paní Tischlerová, jsem velice šťastný, že jsem vás mohl poznat nejprve z vašeho příběhu, když jsem četl váš rukopis a nyní i osobně, což je pro mě veliký dar a velice vám děkuji za to, že jste přišla, že jsme se tady mohli setkat a že můžeme být těmi očitými svědky toho vašeho svědectví. A za nás jako nakladatelství, tak jsem rád, že můžeme být tím, co tady pan Petr říkal před chvílí, můžeme být těmi věrohodnými svědky vašeho svědectví. A svými silami se o to budeme snažit. Děkuju. Děkuji moc krát. Otevřít pěkný.